V houslicích ten Vorel, ten ti nedá nic, tak maximálně kafe. No jo, ale zase Václav dělá dobrý kafe. Hele, já ti něco řeknu přece. Kostomlaty, ty do toho cpou peníze už od podzima. Jo, dovíš si představit, jak to bude vypadat v těch houslicích? No to si dovedu představit. To je neskutečnice. Zbyl mi jen tvůj mokasín, v konci léta letní chlásek hořký stín, v stopách tvých nočních ohňů modrý dým, krajem léta a jen já stát zůstal jako v snách. Zbyl mi jen tvůj mokasín, fetiš bláznů, letních komet svět já vím, dávno zhas, zbyl mi jen tvůj mokasín. Já tu váznu, i když z kraje odtáh tulák čas, jen rukou má. To snad není pravda. No podívej. No ne, tak tohle to ne teda. Nech to! Komu to? Víš, takhle to za to stojí. Konec zápasu na insultaci rozhodčí. To bylo výborný. Teta, to nemá cenu. Já vím, Pepo. Ale přece se nebudeme prát mezi sebou, že? Tak se mu jí majzl. Ale šlo vám to. Hnusná vést. A co je tohle, Václave? Proto jsem tady. Ale Franto, přimůž oko, jo. To budu muset přimouřit v obě. Ale nechceš ještě kafe? S rumem. S velkým. Tak jo. Tak co, tak vy jste byl brankář Dukle. No, jak to ví? No, jsem si to přečetla v ročence. Pane jo, holka študovaná a čte fotbalový ročenky, jo. No. Vy jste byl moc dobrý. Proč se tam nezůstal? Tý Dukle? No. Tam byl Viktor. No a já jsem mu nechtěl krejt záda. A to vy jste prej byl lepší než Viktor. No tak lepší, no to se nedá zas takhle říct, ale já chtěl být hlavně tady je to přece krásný, jo. Tak vím, že jste překopl celý hřiště. No to jo. A kde tohle jsi slyšela? No teta mi to říkala. Jo. Jdu se vychcet. Jo. Budeš tady na druhou půlku? No jasně. Dobře. Jarmile. No. Vodku. Vodku. Jo, vodku, dělej. Celou láhev. Na co, ty jo? Ole. Blbec. Inženýrský s tuštičkou elektronickou. Jaký tam barvičky berou?
třeba zelená na tu trávu je úplně vohovně podle mě, ty vole. Mi to přijde úplně to samé. Co je? To je nějaký divný. Co? Co to je? Ne, Všichni si. zkus moje, já to nevím. Všichni si. Ty vole! No. Jarmile! Co je? Ty vole! No nekecej. Ty mě chceš ožrat. Já? To. Co to je? To je blbost, ne? Co to je? Vyndej to! Promiň. Tondo, dobře, já ti to řeknu. Mě chceš ožrat! Ale protože jsem chtěl, aby ses mě svěřil, Tondo. Kdyby si se... Dobře. Počkej. Tondo, já... Čau. Čau. No, to se nepovedlo, veď. Moc ne, no. Ty jsi neviděl, jak to tam leju? Viděl. Tak mi napiš panáka, ale malýho, jo. Ty, Jarouši. Počkej, byl fakt malý, já jsem to tam jenom otočil. Uklidni se. Zavřel. Tak co? Dobrý, ne? Ne? No jak vypadá, holky? No uznej, úplně jak poborc. Podívej si na tohle, když nám takhle tu nohu přes jak on to má, jak takhle, když nám takhle, uměj, když nám takhle ty ruce, ať se koukají lidi, to vidí, hele, když nám takhle nohy, dívej se, hele, takhle, úplně jak poborský, to je fantastický. Koukni, ta kvalita. No proč mi to měl sundovat? Ne, já to nesundám, já to nechám, já si to vemu. Nebo jsme pod vodou. No s tebou jsem pod vodou celý život, pod vodou, no Pepo, sundej to, jak už nemluvněte mi, se mnou celý život jednáš. Ne, já jsem se na to vydělal, tak já si to prostě koupím. Pepo, sundej to. Taky neču. Kde jsem ten fotil? Pepo, jdeme holky. Pepo. Promiňte, ale on byl vpuštěný. Pane kapitáne, o tom nebudeme diskutovat. Já s váma můžu mluvit, protože z pozice kapitána s váma o tom... Samozřejmě, pane kapitáne, ale já mám nějakou autoritu. O tom nebudeme diskutovat. To je jasný, to promiňte, to je jasný. Hrajeme, kluci. Čemu se smějete? Čemu se smějete? Odpovězte! Nic neříkej, vole. Ven! Přesně! To je zaplacený! Ven, ne, já mám nějakou autoritu. On neřekl ani slovo. Za co jste mu dal tu červenou, ty vole? Prosím, pane kapitáne. Ty čur... Ty Vy vládejte se! Chovejte se jako člověk! Ne jako blázen! Ty vole, já tě tu ty pás! Předejte pásku! Já mám nějakou autoritu! Zažar si! Ty debile halbičkej! Odveďte ho z hřiště! Čau. Nazdar. Co tvoje zranění? Blbý. Co, jak to? No blbý, no. No je to pohmožděný, je to asi skříplý, no. Já jsem celou noc nespal, člověče. No já jsem se musel jako vrtět a hledat vhodnou polohu. Mě to vystřeluje do páteře, jsem nemohl pohnout krkem, ráno se také otáčel celým tělem. Takže hrát nebudeš? Já bych to radši neriskoval. Vole, proč si to letíš už od jara? Já vím, tak co mám dělat, no. Navíc to mokvá, budu muset na převaz. No podívej. Co, ty smrdí? Já vím. Sakra. Ale... No tě Bůh. Zdeněk Zobal. Na toho jsme spoléhali, že dá nějakýho góla. On se ožere jak dobytek. Sebralo ho to s tou Alenou. Co mám dělat, když ho nechce? Ona je sem nezvala. Smrdí jak prase. Pojď sem. A pan Vazáč. To jsem si nemyslel, že budete fandit tomu okroužkovanému kurevníkovi. No, tady to máte. Pojďte do bytku. Počkej, urazíme. A to nedej bože, co nás dneska čeká tady. Můžeš, pojď, dělej! Dobře. Tak pojď, vole. Ranta Jakubec, nazdar. Ty vole, Zdeněk Prokeš. Pojď sem.
Jsem si říkal, že bych třeba taky jednou mohl být trenér. Myslíš? Ty borvičinec! Ty vole, nazdár. Říkal jsem si, že bych to třeba vzal po Hnátkovi. Jo, ale to by nejdřív musel umřít. No, právě už něco takového nezačal. Že umře? Co ne, ale že bych chtěl trénovat, že jsem přesně ten typ jako na trenéra. Zdeněk Hruška, vole! Pojď sem, kam jdeš, vole? Kam to chceš? Do prčic! Promiň! Já to snad promiň! Dobře, količky. Količky. Prosím tě, tak za ním aspoň pořád tak strašně nedolejzej. Je to trapný, fakt je to trapný. Ale podle mých statistik prostě kluci dělají chyby, které v životě nedělali. To víš, že si vedu statistiky. No. Jestli je to kvůli tomu těm, víš co? Čem? No, neříkej, že jsi toho nevšim. Myslíš jako to, jo? Jako Nady, jo? Kdyby byla hnusná. No. A já si pamatuju, že když byla v pubejtě, tak byla docela hnusná. Jo. No a pak se z toho nějak vylízala. No. To je škoda, kurva. Už to dělá to hlavní město. Ale kluci, a co kdyby někdo z nás prostě přefik? Když kdyby se to jako pak jako rozneslo a všichni by to věděli, tak už by oni ztratili zájem a že by se mohla zlepšit mezihra. Počkej, ale to není špatný nápad. Co ty na to, předsedo? Já nevím, ale myslím, že je nějaká divná. Ona prej četla v ročence, že jsem kdysi dokázal překopnout celý hřiště. Asi nikdy hřiště nepřekop. Ale prosím tě, víš co? Radši nekecej a doplň Inkou z tiskárně. Jo? Už máme zase růžový pruh ve znaku. A kdo jí teda přefikne? Mně to je jedno, já myslím, že to nepůjde. Proč? Víte, co ta holka četla ve 14? Co? Budenbrokovi. Co bude? Brokovi. To jsem nečet. Co to je? Já nevím, ale má to prej přes 500 stránek, člověče. Táhneš, Václave. Ano. Počestnosti. Ahoj. Čau. Hele, pojď si s náma dát kolečko. Jsi zbláznil, ne? Víš, že ne, já jdu, jak... Nebo mě nechtěj nasrat, Jirku, ty vole, jeden nám chybí, pojď, prosím. Ne, no promiň, jako Jirku nasjat nechci, jako, ale já nechci nikomu ublížit, když víš, jak já jdu. Ado. Ty jsi se zbláznil. Hele, běž se, jačí rozeběhat. Já jsem zdravotník, já nemůžu ani. No, jak chceš, no. Na nás. Ještě jednou. Na slavoj. Ještě jednou. Ještě jednou. Chlapi, máte tady ještě nějaký nonstopek? Ty vole. Už nás nech. Vidíš, mladej? Hovno vydržej. Hele, všechno je to o vůli. Víš? O vůli. A nepij. Já vím. My dresy nepotřebujeme. Jsem mu včera říkal, že dresy nepotřebujeme. Ale ne, Václave. Já jsem se ho ptal, jestli umíš hrát fotbal. No, fotbal. OK. Ne hokej, fotbal. OK, jakože dobrý. Okay. Jako dobrý. A tak jsem se ho zeptal, jestli není momentálně někde registrovaný. to čeká, a on že momentálně, že ne. Co máš ještě? Já o tom nechci mluvit. Co teda, tak se nestejď. Hemeroidy nebo? Hemeroidy by byly ještě zlatý. No ty vole, co je horšího než hemeroidy, ty vole? Já mám normálně deprese. Co? Deprese. No deprese, to už je dneska nemoc. Já ti na to něco napíšu. Zales. Já se ráno probudím a deprese. Já jdu do práce, deprese. Já jdu z práce. A deprese? Když jdu z práce, tak nemám. To je zajímavý.
Jenom v úterý, když vyzvedávám kluka ze školky, to mám. A co večer? Na večer se mě vůbec neptej, nebo tě zbiju. Co já se... Vím, že je láska dým, proto teď tu hlásat smím. Noc, když zavzdychá, tak se hned oheň rozdmychá. Nápěv písní, co se proslýchají, tady zpívám těm, co teď možná lásku tají. Je to zlé, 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 hoří jak drou, hoří jak drou. Dělej. To je Faninka. Faninka? To je přece Ilona, hrádkový nete. Jdi do prdele, ty vole! Proč to nedáš do té ulice, ty vole, tam? Ozvíte! Kurva! Odsaďte je, kurva! Tady jej! Co to vysedu, vole? Jirko, ale ty každýho jebeš a sám hraješ úplný hovno, ty vole. Hraješ úplný hovno, ale hlavně, že furt všechny jebeš, vole. Ještě jsi neměl jedinej balón, ty vole. Jedinej balón si neměl, kurva. Ale kurva naši Jure! No to má Jiřino. No do prdele to kopni. Vyhánejte se, hrajte fotbal! Ty vole, ty seš posel. Ovce, ty seš takový kreten, ty vole. Ty ale taky hovno chytíš, Kájo. Ty se bráníte, ty vole. Vole, my tečeme s doudlevama, vole. Kde je? Není doma. Kecej. Co je? Dělej. Zápas je v 5, ne? Vrátím. To neuděláte. Písni to, nebo pošlu na svaz, že jsi rasista! Penalta, chlapci moji. Chlapci, pojď, Karel, tak. Komu já, to je penalta! Ty vole, penalta! Konečně. No to snad je kopat ten Kája. Já ji greenkeepera učil. A to je jedno, vole. Václave, nějaký míč? Vy nemáte míče nebo co? Míč do hry potřebuju. Máme. Tak šup, díky. Tento perfektně kope. Říkal. Jestli ji nedá, taky Matějka z mastí. Tak pojď, Carlos, pojď. Tohle to je syn mojí sestřenice z Ulehlé. Byl by ochoten pro nás hrát, ale má jednu podmínku. Jakou? No, chce, aby vždycky před každým zápasem hrála hudba, kterou si sám vybere. No. A jakou hudbu máš rád, chlapče? Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. No tak my ti děkujeme, my si to ještě jednou poslechneme a teda my ti dáme nějak vědět. Jo.
Áďo, pojď. Co je, Áďo? Pojď mi to stříknout. Já to viděl, to byl Jušička době asi. Co je? Kurva, mě došel mi kelem. Tak ho přines, ne? No tak počkej, já ho přinesu. Ty se vrať. Teď nemůžu chodit. Tak běhej. Musel jsem změnit tréninkový plán. Z čistě preventivních důvodů. Ty ti to říkám, oni ten kolotoč ani nerozbalej. Já jsem to udělat už v přípravě. Pepo, neblázni. Nehrajem Bundesligu, ne? Ty takovýhle dávky ty kluci nevydržej. 20 koleček. Jsi krávo. Krávo, říkej svojí mámě. Já to vydržím, tak proč by to nemohli vydržet oni? Si představ, že přijedou Kostomlaty. A co to bylo s tou přihrávkou? Ťuke syndrom. Jo, tak si to zopakujeme. Dlouhý nakopávaný balóny a důraz v osobních soubojích. Jasně. Na žádný ťukec nemáte, jste dřeváci a proto taky hrajete okres. Doufám, že tohle mě se netýká, pane Hnátek. Sere tě to, kužel? Jo, sere mě to. Vedem a vy nás tady jebete. No tak jestli tě to sere, tak můžeš jít pod sprchu. Letos si postoupit do kraje. Lucina, to nemyslíš vážně, člověče? Myslím. Kluci vyzráli. Pepo. Dík. Hřiště. Míč. Nevím. Slávě. Ne. Sigma Olomouc. To neříkej, to by bylo moje smrtola, nepřežiju. Tohle, kdo jiný by tam měl postoupit, když ne my? No kdo? Kostomlaty.